Dobrý den lidi, vítejte u tohoto videa. V tomhle videu tak otevřeme novou sérii. Druhý jsem stal incident, kvůli kterému jsem vyvezl všechny světy z Minecraftu. Tak vlastně to znamená, že nemám ani svět, na kterém jsem měl survival. Takže budu hrát na tomto světě survival, ale bude to takový svět s modama a budou tady různý předpřipravené věci. A určitě načneme nějakou survival sérii. Tak přeji hezký zbytek videa a doufám, že u této série vydržíte. Jdeme na to. No. Jo, se zpívám Minecraftovýho rybáře. Tak. Když se třeba koukat na televizi. Jo, ještě bych vám rád ukázal tohle. Má zlato. Tady ještě platí zlatem, to znamená, že když toho zlata je tolik, tak se můžu zaplatit na všechno. Když tak, tohle je raz, dva, tři, no, prostě hrozně moc taků peněz. To je jedna tohletá, je 1 koruna. Máme tady tohle a tohle. A napadlo mě, že bych se mohl jít podívat nahoru a možná trošičku prospat. A tady máme nějakou tabulku. Tady máme sněhovničku, tady máme světýlka. No počkáte, zde jdu na záchod. Já udělal jsem Titanika, úplně obrovitánského splatnou bitču zadek. Konec. No tohle jste neviděli, tady jsou zelený, protože tam smrdí, ale jsou úplně extrémně zelený. No jak se tady jdu. No pavučino, ty nemám rád. A tady je nějaký vchod. Nebo to, že bych představil, ale tady. Co to? Láčovka. Nějaké mapy. Ok. A hromada pavučin. To je. Co to? Zdá se mi to, nebo tamhle na konci. Co vidím? No. Je. Ne. Bože mě pavuci. Tak já se skočím pro vybavení, kterým bych mohl likvidovat. Máme tady něco. Mám tady matiku. Jo, pardon, ale trošku jsem já se vypnul vás. No, máme tu diamantovou matiku, a tím poučený. Moc ne. Vůbec ne. Tak ta pavučina se třeba vůbec neničí. Jako to slabá motika, nebo já nevím, co je s tou motikou. To ničí dlouho, já to tady prosekám s rukou. Motikou to je. To je horší než těžit obsidián nedrightovým krumpáčem. To je ještě horší tohleto. Je po pavučince. Tak, já to říkal, hele, bedna nějaká tam je. Můžu ničit ještě další pavučiny. To bude pomalu, ale jistě. Už to bude pomalu, ale jistě. Jo, konečně. Jo. Bang. Likvidováno. Vezmeme tuhle. Já to tady dám asi šlachtilko. Ale schválně se dám do 5 minut. To nemyslím, ale já se dám. To bude dřív, no. Vyhrál jsem, jo. Já to tak půl minuty. No jsem v truhle. Prkínka. Ještě zničím jednu poučinu. Tohle nedám do 1 minuty, nezničím to, že to kolik to je. No to 2.
5. minuta. Já už to budu mít zničený. Já sama se u toho usnu pomalu. No, i po pavučině. Jupi, já myslím, že to bude trošku dobré. Co to? Tyč mezulíny. Neznámá mapa. Samostříl. Kompas oživení. A větrný náboj. Neznámá mapu a větrný náboj. Ale to je venku, co je ten větrný náboj, to mě celkem zajímá. Na téhle půdě tak budu skladovat brzy asi nějaké věci, takže tyhle pavučiny tady určitě nebudou. Takže určitě brzy tak se o ty pavučiny nějakým způsobem záhadným postarám. No. Získal jsem nějaké věci. Takže na té mapě, ale radši si vyjmu své brnění. Je, musím mám sednout. Počkej. Takhle. Tak. Jsem vybavený, kdybych něco potřeboval zlikvidovat, mám diamantovou matiku, nejlepší zbraň na světě. Tak mapo, co znamená větrný náboj? Už to nemám, počkej, ne. Zde je křížek. Tudy. Kde mám jít? Počkej, já to udělám jednoduchým způsobem. Tudy to pozměnu. Jsem se prokopal v podzemí, ale není to úplně v podzemí. No to je jedno. To řešit. Máme nějakou podmínečku, tak já ji využijem. No, jsme nahoře. To je pozitivní a jdeme dál. Tady je silnice, koukám, tady takhle dole. Tady nemám kroužek, tam je silnice. Tady je pozor, jeskyně. Velká mapa. Tak. Kudy mám jít? Za křížkem jenom rovně. Nevidím něco. Tady motiku. Modrý oheň. To pálí. Asi jsem si právě spálil zadek. Auto pálí, to pálí. Dobrý, už nehoří. Je vedno. Přesně 63. Vrhající lektvar svěžnosti, rychlost 2. To bude těžký základ. Ještě mám tenhle. To je. Podíváme doma. No. Topání. Na mapy se dá dostat na silnici, ale to je extrémně daleko. Se vrátím zpět. Zkusíme tohle. To bude easy. Easy to použít, ale. Když tak tohle není asi modovaný, bych řekl. Já bych řekl, že tohle mohlo být v reálu, ale nevím. Něco z reality mě nepřipomíná, nevím ani, jak jsem se pomalu dostal do tohoto kostičkovaného světa. No. Tady je silnice. Jo, já našel silnici, ok, vůbec nevím, kde jsem. Já jsem se dostal na nějakou silnici mapu. No tak já půjdu třeba tudy. A nějaká červená záplatka. Vlastně co je za červenou záplatkou? Díra, tady se propadla silnice, koukám. Se nedivím. Nevidím odsud dům, tak snad jdu nějak jako správně třeba. Uvidím se na mapě. Hejbu se na té mapě. Hejbu jsem se. No, je. Jo. OK, takže tato cesta asi pravděpodobně bude víc svému domečku. Jo. Extrémně OP je tohle, já přeskočím tohle zničeno. Já jsem ho vybustoval.
No, podíváme se, co můžeme udělat. Tady máme crafting. Co takhle vyrobit z těch tyček. Palcát. Hustý. Toto, tušky nějaký. Pěkný, ale nepotřebuju úplně. No. Vyrobil jsem nějaké věci. To by mohla být dobrá zbraň. Zkusíme to. No. Můžu obchodovat, nebo můžu udělat to. Co kdybych udělal kombinaci, počkat. To. Aha, tohle. Okay. A kde jsi? Nezdrhej, jo. Tak. Kde zase je? To nějakou teleportovat, nebo co? Počkej, kámo. Stůj! Počkej, už to mám. Nemožný, je s tebou. Ado, nesmí toho. Stojíš. Jo. Je, promiň. Počkej, o to jde. Kde jsi tady? Kdy jsem tě... Ty fakt, já se už nemám. Víš co? Chytej kladivem do hlavy. Ti dám kladivem do hlavy, budeš koukat, hele. No tak. To by se já ho bouchnu kladivem po hlavě, všude tady byla hlína. I s tebou to udělám. Zajímavý. Tak to se mi líbí, to využijeme ještě určitě do budoucna. Abych si všiml, tak tady bych chtěl postavit nějakou kulnu, nebo teď bych chtěl vstavit. To uděláme taky do budoucna určitě. Jsem rád, že jsem mohl prozkoumat půdu. A najít tam takový poklad. I když to nebylo jenom v půdě, ale i trošku někde jinde. Jako, trošičku jsem si maknul, abych něco našel. A já tak jako koukám, že to není něco takový, kromě bot, jako potřebovaný. Nevím, co jsem dělal, ale mám tady samostříl, ten se hodím sám. Mám tady další lektvar. Tady mám pasoživení, mám tady 3 slaninky, 2 palcáty, jeden neopotřebovaný, tak ten dám nahoru, mapu. To dáme zpátky na to a máme tady tohle a mají nejlepší zbraň motorku. Když teď jsou ty palcáty možná i něčem lepší, ale to tady jedna, možná bych měl zavřít okno. Okay. Tak jo. Mám tu mapu, vrátím se. To zajímalo mě toto semínko. No. Tak já se jdu koukat na televizi. Wow, co to asi budou dávat? Zapneme to a vybereme nějaký program.